Vazební věznice a Ústav pro výkon zabezpečovací detence Praha Pankrác je příjmovou věznicí pro spádovou oblast Prahy. Zajišťuje výkon vazby obviněných mužů a žen, výkon trestu odnětí svobody u mužů a žen ve věznici typu s ostrahou, s mírným, středním a vysokým stupněm zabezpečení a výkon zabezpečovací detence. Kapacita věznice je 1202 míst. V areálu Pankrácké věznice je také nemocnice s poliklinikou, která zajišťuje léčení vězněných osob z celé České republiky na odděleních interny, chirurgie, radiologie a oddělení poliklinických služeb. V průběhu kalendářního roku je zde hospitalizováno více než 2000 vězňů a provedeno více než 500 operací. Na Pankráci najdeme také Ústav pro výkon zabezpečovací detence. V provozu je od roku 2022 a jeho kapacita je 28 chovanců. Pankrácká věznice zajišťuje kromě činností s vězněnými osobami také prostřednictvím justiční stráže, bezpečnost soudů a státních zastupitelstev a provádí měsíčně několik set eskort vězněných osob. V průměru 40% odsouzených je zaměstnáno na pracovištích hospodářské činnosti, kovovýroby a tiskárny. Součástí zaměstnávání je také oblast vnitřních provozů. Odsouzení pracují v prádelně, v ústavní a zaměstnanecké kuchyni, v kotelně či v nemocnici. Manuálně zruční odsouzení se uplatní v truhlárně, v dílnách či autoopravnách. Pankrácká věznice dýchá i historií. V době protektorátu Čechy a Morava zřídila německá okupační správa v objektu Pankrácké věznice německou policejní věznici Gestapa a vyšetřovací věznici německého soudu. Pravidelná pietní setkání se odehrávají nejen ve zmíněné Pankrácké sekirárně, ale také v místech, kde byla vykonána poprava oběšením Milady Horákové.